Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám tohle videa. Tohle video točím strašně narychlo, kvůli tomuhle videu jsem si stáhnul program, protože bych vám ho chtěl strašně rychle, bych vám chtěl úplně něco vysvětlit, úplně musíme to rychle zvládnout na rychlovku, takže teďka právě se s klukama o prázdninách moc nevídám, tak proto nejsou moc videa, jenom takhle dvě, ale to byly jenom nějaký, jako aby tam vůbec něco bylo. Určitě nějaký videa přetočím a budu se hodně snažit ještě točit, protože s Láďou se vídám a jestli tam jste u kluci, tak mi trochu napište dolů do komentářů, jestli bychom se někdy nedohodli a už se dohodneme na Facebooku. Takže tohle byla jenom taková informačka, abyste jako věděli, že o prázdninách moc videa nebudou. Takže já bych se ještě chci doporučit kanál Myšky. To jsou to vlastně moje dvě kamarádky, který se hodně snaží natáčet, takže můžete nějakým pěkným komentářem můžete odměnit, nebo dislikem, likem, nebo odběrem, to nevadí. A pak se snažit, jestli vám doporučuji, ještě vám chci doporučit naši facebookovou stránku Boys Gameplay, úplně stejně. Můžete tam něco napsat, můžete dávat různé příspěvky, takže já bych se s váma rozloučil a čau.